Ahoj lidi, já jsem Filip a vítám vás u ne nového videa, ale informačky o mém kanále. Tak, už 2 týdny nevyšlo video a ptáte se, proč nevyšlo video? Protože jsem měl problémy s nahrávacím programem, které už se vyřešily a už se konečně vrátíme k jakoby normálnímu natáčení. A měl být jeden díl zombie apokalypsy předtím, jakoby než nevycházely, ale ten mi nešel nahrát, takže tam proběhly nějaký změny, které prostě už nejdou jakoby vrátit zpátky a tak prostě, nevím, tak tam budou jenom nějaký menší změny. Tak a nevím, co bych vám ještě k tomu dál řekl, takže můžete se těšit na nové série. Dokončíme určitě Clash of Heroes, pak nás budou ještě čekat nějaká ta zombie apokalypsa a nevím, tohle bude taková krátší informačka, jenom 1 minutku, doufám, že se vám líbila a dejte like, odběr a ahoj.